celodenní výšku na moře. Uděláme se tak okolo. Uděláme se na kapitána. Jak to je, pan kapitáne? Já ti jdem, že? Je dobře. Uděláme se na další oči na posádky. Jsem spokojený. Jo, tak to je dobře. A dobré ráno. Tak jo. Já tam jako obvykle nejsem. Tak to snad přijde až později. Tamhle máme druhou posádku. To je o něco rychlejší. Petr, Otík a Marek. Připraveno. Odstrojený závaží do strojháku, aby jsme nechytili na dně, kapotničky. Už něco táhne. Uvidíme, jak to blíží zadně. Odpá na štikáče. Okay. Štítník. Štikáč. Pěkný. Konečně malej poláček. Tak jo. Tak jo.
Děkuji ti, Bože. Na jedno polačka. On to není chudá, on na poslední chvilku může to a hlavně bacha na ruku, na prsty, jo. Má to zuby. Tak. Máme to všechno zdokumentovaný. Peťa tahá rybu, co pak to bude? Peťa chystá ovárek. Yeah, he's very easy.